Ahoj děti, pojďme se dnes podívat na stranu 14, která je nadepsaná B4 a začneme prvním cvičením. Je tam jednoduché zadání, které rychle přečtěte. Výborně, počítej. Tak co budeme počítat? Tyhle ty příklady, možná, že nám nějak pomohou tyhle ty příklady, ale v každém případě je tady... Všechno znázorněno buď pomocí koleček nebo na dopočítadle. Podíváme se na animaci a podrobně si vše vysvětlíme. Tak, čím začneme? Kterým příkladem? Začneme tím prvním, ano, tím možná nejjednodušším. 9 plus 2 znázornění kolečky a ještě na dopočítadle. Tak si ukážeme devět, devět prázdných koleček. No a na dopočítadle to vypadá jak? Jo, přiložíme od nuly devítkový pásek. Plus dvě, tady jsme domalovali dvě plná kolečka, černá. No a na dopočítadle přiložíme dvojkový pásek. No, většina z vás asi už říká, kolik to je. Ale vy to vidíte. A co kdybyste to počítali z hlavy a neměli tam žádné znázornění. Možná, že se vám bude hodit tenhle ten rozklad přes desítku. Takže devět a z té dvojky si nejdříve vememe, vememe tu část, kterou doplníme do deseti. Dopočítáme do deseti, to umíme. Takže 9 a kolik chybí do deseti? Tadle, ano, jedna. No a teďka nám to ukáže ještě dopočítadlo. Tady jedna, takže devět. A kolik chybí do deseti? Jedna, dopíšeme jedničku. No ale pozor, máme přičítat dvě, takže z těch dvou jednu jsme použili a ještě. Aha, ta druhá nám zbyla a na dopočítadle. Tady máme dvě a jak to dorovnáme? Ano, samozřejmě, že jednou jedna a jedna je prostě dvě. Takže dopočítáme a dopíšeme. A vzniknul nám nový příklad, kterým bychom si mohli pomoci. Takže, když nebudeme vědět z hlavy, kolik je 9 plus 2, můžeme rozložit přes desítku 9 plus 1 plus 1 a Matýsek se k nám ukazuje jasně, že to je 11. Dopíšeme 9 plus 1 plus 1 rovná se 11, takže kolik je 9 plus 2? Hm? Rovná se 11. Můžete si to takhle pamatovat, a potom nebudete muset používat ten rozklad. To byla jedna ukázka. Podíváme se raději ještě na druhou ukázku. Tak 9 plus 3. Tak projdeme znázornění. 9 prázdných koleček, devítkový pásek a přidáváme k tomu 3. Plná kolečka, počítáme příklad 9 plus 3 a přidáváme k tomu trojkový pásek. Někdo už ví, kolik to je, ale někdo možná ne, tak si představíme příklad, který nám v momentě, kdy si nebudeme vědět rady, pomůže příklad s rozkladem. 9, to tam zůstalo, a teďka musíme dopočítat do 10. Takže tu trojku rozdělíme na dvě části. Do 10 si z té trojky vezmeme jednu, zapíšeme a ještě tu trojku rozložíme na 1 a kde se nám to ukáže? Ukažte mi to. Ano, tady A2 a na dopočítadle to uděláte ten rozklad jak? Přiložením tady dvojky. Takže nám vznikne takový pomocný příklad s rozkladem 9 plus 1 plus 2. No a Matýsek nám určitě teďka ukáže, že se to rovná, a já už to tadyhle točím, 9 plus 1 plus 2 se rovná, tak matisku, ano, teďka jsem tam přijel, rovná se 12. Tento příklad nám pomáhá při výpočtu takového trochu těžšího příkladu. 9 plus 3. Takže máte dvě možnosti. Buď si zapamatujete, že 9 plus 3 rovná se 12, a nebo budete vědět, jak si pomoci pomocí rozkladu. Tak, tyhle dva příklady, no ono jich tady ještě víc na ukázku, ale já si myslím, že nám to stačilo. Vrátíme se do cvičení a rychle si zopakujeme, jak jsme to počítali. 9 plus 2. Nevěděli jsme, kolik to je, pomohli jsme si rozkladem. 9 plus 1 do 10, 1 přes desítku, 9 plus 1 rovná se 10 plus 1 rovná se 11. Takže 9 plus 2 rovná se 11. Další příklad, který jsme si před chvílí ukázali. 9 plus 3, 9 plus 1 do 10 a 2 přes desítku. 9 plus 1 plus 2 rovná se 12. Takže 9 plus 3 rovná se 12. Tak to byly stále jenom ukázky a nyní už zkusíme další příklady. Tak 9 plus 6, pojďme si vzít do počítadlo a vypočítat to sami. 9 plus 6, tak na do počítadle. 9, šup, Pěkně od začátku, plus 6. Sice už vidím, kolik to je, ale já si to zkusím s tím rozkladem. Takže 9, a teďka tam musím přidat něco do 10. 9 plus 1, a 6 rozdělím na 1a, tady to takhle dá, ano, a 5. Takže 9, 6 jsem rozdělil na 1 plus 5 a počítám 9 plus 1 plus 5 rovná se 15. Že to taky matýsku? No samozřejmě. Takže se vrátíme sem. 9 plus 1 plus 5 rovná se 15. 9 plus 6 rovná se 15. Tak a teďka už bez do počítadla. 9 plus 8. Jak rozložíme osmičku? Na 1 do 10 a 7. Rovná se 9 plus 1 plus 7, 17. Takže 9 plus 8 si budeme pamatovat, že se rovná 17. Tak a teď už opravdu samostatně. Zbylé čtyři příklady. Přerušte video a vyřešte samostatně. Prosím, držím vám palce. Myslím, že jste to pochopili. Tak a sliboval jsem to řešení. Tak to řešení, tady se ještě podíváme. Ano, 15, 17 a jdem se podívat dál. Tak, 9 plus 7 rozložili jste do deseti a co nám zbylo přes desítku, rovná se 16, takže 9 plus 7 rovná se 16. 9 plus 9. Devítku roz, jsme rozložili do deseti a co nám zbylo přes desítku, 9 plus 1 rovná se 10 plus 8 rovná se 18. Takže 9 plus 9 si pamatujeme, že se rovná 18 další sloupeček 9 plus 5, vidíme rozklad, rozkladem jste zjistili, že se to rovná 14, takže 9 plus 5 rovná se 14. 9 plus 4, rozklad, Zjistili jste, že 13, 9 plus 3 rovná se 13. Máte? Bezvadný. Tak, lze říct, že jste to pochopili? Děkuju. Snažili jsme se, ale další cvičení nás o tom daleko více přesvědčí, zda jste opravdu pochopili.